Takže přeji všem dobrý večer a samozřejmě tohle bude i takový pomocný záznam pro všechny naše partnery, kteří oslovujou, ale kteří si hlavně i kupujou tu naší Dexnodu, protože samozřejmě oslovení a získání nového klienta, nového partnera do našeho biznisu, to je první část. Jo? Říkáme, sejeme semínka, rozhazujeme informace, bavíme se s lidmi, ať na sociálních sítích, ať prostě osobně se známejma, s méně známýma od kamarádů, přátel. A nakonec samozřejmě, když se člověk zaujme tou naší technologií, podívá se prostě na webinář a řekne ano, já chci jít do tady toho prostě biznisu, tak i předtím by člověk v tom seznamování měl udělat jeden krok. A já si takhle otevřu plochu. Tak, to znamená, první takovej dotaz, tady vidíte prostě můj Telegram. Jo? A první dotaz, co byste měli opravdu klientovi položit, protože na Telegramu máme převážně prostě diskuzi, kanály různý, má tady kanály i samozřejmě společnost, jo? Takže je dobrý se zeptat každýho, zda má prostě Telegram. Protože Telegram je pomocný prostě nástroj k té další prostě jednoduchý prostě komunikaci. No a první takový krok, měli byste se naučit, ty, kdo už jsou tady ve skupině, tak tady takhle v manuálech si najdete, jak se pracuje s Telegramem. Jo, tady někde úvodní prezentace, ještě kousek dále. Tady, jak používat Telegram. Jo, to znamená, to si pustíte, naučíte se to, protože vidíte, že tady ve skupině mám tady různý prostě takovýhle složky, říká se tomu různý prostě takovýhle vlákna. Takže my všichni píšeme takhle do diskuze, což znamená, když někdo neví jakýkoliv dotaz, pište to sem do diskuze, ať to vidějí i ty ostatní. Někdo kdo ví, tak odpoví, jinak samozřejmě mám svýho sponzora, tak to je první člověk, kterýho se ptám v podstatě prostě na cokoliv. Jo? Ale když už se potom někdo rozhodne a zaplatí minimálně tarif 50 USDT, $50, tak ho zveme takhle ho zveme prostě do téhletý skupiny. Ale předtím, než ho pozveme do té skupiny, tak pro veřejnost tady mám takhle nastavenou konverzaci kanály a máme kanál DexNet ITT Business. A tenhle kanál je pro veřejnost, jo? Což znamená, tenhle ten odkaz, který tady je, ten DexNet ITT Business, tak každý, kdo už je v kanále, tak mu může každému poslat, můžete i sdílet tenhle ten kanál s různýma vašima prostě komentářema. Protože když se sem člověk prostě připojí, jednak má tady teď vidíte poslední včerejší prostě záznam prezentace, ale kdykoliv, když se prostě dělá Zoom, tak má tady takhle ten člověk připojení a jestliže já to tam dám, tuhletu pozvánku, tak máte jistotu, že všichni, koho jste dali na tenhle ten prostě kanál, tak ji dostanou prostě taky. Tak si tu pozvánku prostě nemusíte přeposílat navzájem. A jestliže potom projde tahle ta jakoby událost, no tak já takhle půjdu a takhle dám smazat, takhle to smažu, jo, tady smažu, že jo, ještě takhle tenhle ten komentář, jo, a nechávám tady jenom tyhle ty materiály, který si člověk zpětně takhle prostě může prostě vždycky prostě projít. Jo, a samozřejmě, když je něco veřejného, zajímavého, novinka, zase to sem vložím, takže všichni tu veřejnou novinku krásně prostě znají. Takže to je ten první krok, co by člověk měl mít. Pak samozřejmě, když je tady, má pozvánku na webinář a přijde na webinář a bavíte se o tom a řekne ano, já se chci registrovat do vaší prostě společnosti, což znamená, víme, že registrujeme do společnosti Dex Freedom a tady jsem si připravil takhle jednu kancelář na ukázku, což znamená, když jsme tady takhle na záložce Home, tady je třeba koupený tarif jenom prostě 50, jenom pro připomenutí,
té včerejší prezentaci v tom záznamu všichni jste viděli, že velký tarif je za $45,000 stojí 43 500. Ale to je v případě, kdy člověk má koupenou už minimálně jednu dudu, jo, tak je potom tady sleva. Když je koupený takhle jenom jeden tarif, tak vidíte všechny tarify prostě v těchto prostě jakoby cenách. Což znamená, když člověk si koupí minimálně takhle 50kový tarif, tak už tady pod záložkou tým vidíte svůj registrační link, takže si ho takhle skopíruju a můžu ho komukoliv prostě jako poslat. No a pak prostě probíhá registrace. Ale předtím, než se rozhodnete, jak budete člověka registrovat, tak doufám, že jste dostali od sponzora Tokenomiku Marketing, kde v marketingu vysvětlujeme levej a pravej tým, což znamená, registrujeme buď napravo nebo nalevo. A tady máme takovou vyhybku. Jo? Left anebo right. Right napravo, left nalevo. Teď já si budu rozjíždět ten jakoby účet, tak vidíte, že na téhleté straně ještě jsem tady nikoho neregistroval, ale mám tady obrat 35 700, což znamená, mám usnadněný prostě režim, to je nějakých kolik? 1520, jo, na nějakých 20 kusů not, krát, jo, to je 30 000, tak můžu udělat teďkon na téhleté pravé straně. Ale tenhle ten obrat se mi bude počítat zároveň pod ten můj hlavní, tady ten můj 1221, co mám někde tady prostě jakoby nad tímhletím účtem na té levé straně. A tím pádem budu posilovat v obě dvě tyhle prostě buňky. Jo, což je výhoda, jak tomu říkáme, takzvaného toho zlatého trouhelníku, že mám hlavní účet a pak si takhle rozjedu levej. Když mám rozjetý hlavní účet trochu, kde já mám přes 100 000 napravo a tady mám nějakých 38 000, tak si teď už budu rozjíždět ten druhý účet a budu dávat obrat sem a bude mi to zároveň posilovat tady binární marketing a zároveň prostě i nahoře. Jo? To znamená, při registraci se rozhoduju, kam vlastně nalevo nebo napravo budu takhle prostě registrovat. Jo? A jakmile zjistím, že mám někde jakoby převis, tak si to nastavím napravo a registruju a nemusím se moc na to úplně často jakoby dívat. Jo? Ale říkám, tohle je prostě princip, abyste si postupně vyvažovali ty vaše prostě týmy, aby vám to dávalo trošičku víc peněz. No a samozřejmě předtím, než člověk takhle může koupit nějaký tarif, tak se jde tady na záložku takhle transakce. Tady máte balance top up, to znamená, to je dobytí peněženky. A buď se to dobíjí takhle v síti BEP20 pomocí USDT, tady máte adresu, takže zase, když vás někdo získává, měl by už umět nějaký kryptopeněženky, protože bavíme se o tom decentralizovaném světě. Takže tuhle tu adresu si dá na výběr ze své peněženky, kde si koupíte USDT a pošlete sem na tuhle tu adresu. Jakmile to uděláte, tak se vám tady pod tím účkem objeví prostě ta výše sumy a pak jdete, kupujete jednotlivý nebo další tarif. Když koupíte tarif za 500, teď tam nemám peníze, tak pod touhletou purchase se objeví takzvaný prostě promokód na objednávku prostě nody. Jo? Ale teď se chci ještě vrátit k tomu dobíjení. Dřív jsme dobíjeli jenom pomocí USDT, teď můžeme dobíjet i kreditní kartou. Což znamená, že tady se dává částka, chci třeba dobíjet 500 euro, je to prostě v eurech, takže tady máte vidět, že 511,94 vám to vezme z karty a dobije se vám prostě 500. Když budete dobíjet víc jak 700, tak potom to chce tady, ta karta je to systém, chce to prostě verifikaci. Jo, to znamená v občanku jedna druhá strana a selfiečko. Je to udělané prostě hned, ale máte okamžitě zaplacíno a nemusíte schánět USDT. Ty poplatky jsou jak tady, i přes USDT, závisí, kde na jaký peněžence, kde na jaký burze se prostě pořizuje prostě USDT. Ale tím pádem máte hned prostě dobyto, hned si takhle můžete koupit prostě tarif, jo, což znamená, když si koupím ten tarif nodu, tak potom na tomhletom místě se mi objeví promokód
A pak jdu takhle na stránky dexnet.van a teď bude tady malá změna. Tady samozřejmě si takhle můžeme všimnout, vidíte 1334 je teď dnes zapnuto do těch zásuvek u nás prostě různě doma. A tady nalistujete takhle tu zobrazenou nodu a dáte order device. A teďkon, protože když začínali distribuovat, tak to distribuovali osobně tou DHL-kou, co jsme to různě dostávali. Teď v podstatě se moje společnost ITTshop.cz dohodla, že bude distribuovat prostě po celé Evropské unii. To znamená, když si někdo objedná nodu, tak tady na to first name, tady takhle budete psát ITTshop.cz SRO. Tady budete psát normálně takhle vaše jméno, jo. Tady dáte takhle váš e-mail, tady takhle nalistujete a dáte samozřejmě Českou nebo Slovenskou republiku, jo. A když tady dáte, to máme, tady máme Czech Republic, jo, tak dáváte svůj, jako váš, 37, dejme tomu, prostě vaše telefonní číslo, jo. Zemi tady dáte takhle Czech Republic, tady dáte takhle odolená voda, napíšeme to správně, aby to bylo v záznamu, jo, bez diakritiky, takhle odolená voda, květnová 319, tady 250, 70 a sem vložíte ten váš promokód, který jste si pořídili na stránkách Dex Freedom. Tady zmáčknete But the Device a pak už se vám objeví číslo objednávky na těchto stránkách, což znamená, já to zruším a teď se tady takhle přihlásíme. Jo, objeví se vám číslo stránky. Do mailu vám zároveň přijde i heslo. Jo, to znamená, tam jste zadali váš e-mail, to znamená, nedává se tam e-mail naší společnosti, ale protože to je váš přihlašovací účet, tak tam dáváte prostě váš e-mail. Jo, akorát tam dáte, že to chcete doručit přes společnost ITTshop.cz SRO. Jo, a tím pádem oni už prostě vědí, že naše společnost to bude buď tam zaletím, nebo si to nechávám poslat prostě v balíkách prostě po 20 kusech takhle normálně službou, proclí se to a pak už vy to dostáváte zásilkovnou paketou do jiných prostě zemí po celé Evropské unii. Jo, takže samozřejmě pokud budete mít i někde klienta, někde i mimo Evropskou unii a bude blízko bydle, tak si tam najde někoho v Evropské unii, takhle se mu to může doručit, on si tam dojede a když 1-2 nody si převeze, to si dokáže každý prostě převízt. Jo? Takže můžeme pomoci ty malinko okolním státům, když budete mít kohokoliv prostě takhle jakoby jinde, ale Evropská unie není problém a tohle je dohoda prostě ze společností Dexnet, že ji budu obsluhovat. To znamená, když se potom takhle jdete přihlásit, já nevím, jestli to mám tady v paměti, zkusím se přihlásit, ne. Jo, já tady mám něco jiného. Takže moment, já se podívám, kde mám tady to heslo. Tak, teď jsem přihlášený, takže já to znova takhle nasdílím. Tak, takže po přihlášení tady vidíte normálně takhle číslo vaší objednávky, tady vidíte 00468, už jsou dneska, že jo, 2000, přes 3000 je číslo. A tady já už mám Noda online, protože to mám zapojený. Ale když si člověk kupuje Nodu, tak tady vidíte takhle skrytý prostě políčko, když se na to klikne, tak se vám objeví těch 16 xek a tady se zadává potom ten licenční klíč, když člověk fyzicky to Nodu dostane, tady pod tím je tlačítko Activate
takže nodu aktivuju. To znamená, v tu chvíli, když si pořídím nodu, tak ji vybalím, zapojím tam 2 postranní malé anténky, prostřední velkou anténu s tím rádiovým signálem zašroubuju doprostřed, takhle vohnu všechny anténky kolmo prostě jakoby nahoru, zapojím to napřed do elektřiny, pak si tam najdu ten LAN kabel připojení, to zapojím do nody, pak zapojím to do Wi-Fi routeru a pak jdu teprve takhle k tomu internetu, přihlásím se na tyhle ty stránky a vložím sem ten licenční klíč, který najdu na spodu téhletý nody, téhletý prostě krabičky. No a jakmile se mi to rozsvítí node online, chvilku může trvat třeba někdy hodinu i 2 hodiny, než se objeví tyhle ty data o rychlosti. Všechny tyhle ty zelený políčka by měly takhle prostě svítit. No a tady už vidíte totální provid mých připsaných tokenů. A tady vidíte takhle DEX rate, jo. Když máte silný internet, tak většinou se to podaří, že je 1. Ale ten DEX rate, když se podíváte na ty pravidla, tak je několik parametrů, podle čeho se ten DEX rate prostě počítá. A jsou občas v noci, jsou různý přerušení na chviličku nebo tohle a prostě to ten DEX rate malinko prostě sníží. Jo, takže se nedivte, pokud by někdo neměl úplně čistou prostě jakoby 1. Pak samozřejmě na to má vliv, pokud tu nodu vypnete a když jste ji už předtím zapli, tak zase ten DEX rate může nabíhat po dobu prostě 7 dní prostě doplný prostě jakoby kapacity. Závisí jak dlouho, jestli ji máte vyplou víc jak 24 hodin nebo jenom prostě chviličku. Jo, tady vidíte, že mě už to prostě těch 9 dnů a předtím jsem měl 0,992, když mi to jakoby se vyplo, jo, tak to prostě nabere postupně ten DEX rate zase jakoby pomalu jakoby doplnej. Takže to je, co se týče zapnutí prostě nody. No a pak máme tady takhle nahoře záložku finance. Protože se nám připisují tokeny a ty tokeny odsud budeme potom po určitý době moc vyvádět. To znamená, sem se dává adresa kryptopeněženky, kam si budeme chtít posílat ty DEXnet tokeny. Ale řeknu 3x, 4x, 10x, pozor, opravdu pozor, jakou adresu sem budete zadávat. Tady se potom takhle očkrtne, že jste četli tohleto prostě prohlášení. Já když si to takhle přepnu na ruštinu, abych vám to přečet, jo, pozor, po aktivaci smart kontraktu možnost vyměnit, tady když si zadáte určitou kryptopeněženku, tak nebude. Jo, protože se rozjede určitý smart kontrakt a jakmile to prostě poběží podle smart kontraktu, tak peněženka je tady vložená a v případě, že se tam rozhodnete vložit peněženku burzovního typu, třeba z toho XT.com, kde jsme zalistovaní, nebo z CoinGecka, tak občas ty burzy i měnějí adresy peněženek po určitý době, což je jedna nevýhoda, a druhá, úplně horší, jako možnost, kdyby burza prostě zkrachovala. No tak v podstatě vám tady zmizí ta možnost prostě toho jako prostě výběru. Jo? A tady budete mít prostě takhle zmrzlý prostě tokeny. Takže proto na to upozorňuji a schválně natáčím tenhle technický webinář, abyste i svý nový partnery, když dostanou nodu, rychleji na to upozornili. Prostě pusťte ten záznam 1, 2krát a ještě jednou to budu opakovat. Pozor. A ten, kdo mi napíše, že o tom nevěděl, tak vždycky se ho zeptám, jestli viděl ten záznam a pak se ho zeptám, kdo je prostě jeho sponzor. Jo, protože tohle je opravdu seriózní bezpečnost, tak nebuďme prostě malí a nemějme to prostě jen tak jako ledabyle, prostě jo, dám sem nějakou prostě peněženku. Jo, opakuju to ještě jednou, naposled. Nejlepší peněženka je z našeho kryptotrezoru DexSafe. Protože DexSafe je přímo zápis na blockchainu a i by DexSafe jakoby aplikace ne zkrachovala, ale prostě zmizela, tak na základě té fráze těch prostě 12 nebo 24 slov, co jste si tam vybrali, nebo mnozí ještě vyberete, kdo ji ještě nemá staženou, tak si to normálně nadefinujete do Metamasku nebo do jiný takovýhle decentralizovaný podobný peněženky a normálně se k těm tokenům podle smart kontraktu, který si tam nadefinujete do té peněženky, dostanete.
Jo? Takže tohle je velký pozor do budoucna. Zatím se to sem zadávat prostě nemusí. Jo? Protože využíváme tady takzvaný staking, zase komu vadí ruština, klidně to takhle prostě přepnu. Jo? Což znamená, že tady vidíte, že já už stejkuju, to znamená, že jsem se rozhodl, že ty tokeny, kterými generuje Noda, tak si je prostě budu rozmnožovat. Protože jednak jsme říkali v tokenomice, že poroste cena tokenu. Jo? Dneska je někde kolem prostě 4 jakoby centů a samozřejmě nechci prodávat za 4 centy. I když to vezmu necelých 1000 tokenů denně, jo, tak je to koruna, tak je to 1000 denně, jo, tak kdyby jsem polovinu mohl prodat, tak mám 15 000 za ten první měsíc, takhle můžu prostě prodat. Ale přijdu o 15 000 prostě tokenů. A jestliže si za 2, za 3, za 5 let řeknu, že to má hodnotu být 10, 50 dolarů, no tak to je prostě ta hodnota, kterou byste vyhodili za takhle malý prostě peníz. Takže proto říkám, takhle využíváme staking a teď jak na ten staking, jo, tady vidíte vpravo available for staking, což znamená, to je zůstatek, který můžete dát do stakingu. Je tady taková šipčička, napsáno create staking, to znamená vytvořit staking, tak si to takhle zmáčknu. Tady vidíte staking číslo 1, zatím je to 1, protože to je staking tokenů z Nody. Pak bude staking 2, spuštěný, kde si můžete potom stakeovat ty tokeny, kdo si je kupuje prostě na burze a pak si je posílá do toho našeho DexSafeu. Jo, ale budeme to mít nadefinovaný staking 1, to je z Nody a staking 2 bude prostě z burzy. Takže tady máte 3 měsíce, 12%, ale zase jsou to roční procenta. Jo, takže vidělte to vždycky 12. 1, 2, 3, 4, 5% měsíčně. To znamená, já dávám zatím takhle na 36 měsíců, na 3 roky se mi zmrazí těch 1995 tokenů a 60% se mi bude připisovat a k těm procentům se začnu dostávat po roce. To znamená, 3 roky mám zmraženou jistinu a po roce, dejme tomu, když to bude 2000, aby se to dobře počítalo, tak 60% je 1200 tokenů, tak se k ním začnu dostávat po roce a každý 3 měsíce, druhý a třetí rok, se mi uvolnějí prostě ty procenta a můžu je buď dát znovu do stakingu, když ještě nebude celkový půl 500 milionů prostě vybraných, a nebo si je můžu prodávat na burze, nebo si je nechám a budu čekat, až se mi normálně takhle zvedne prostě cena. No a tady je staking amount, to znamená, tady takhle si napíšu 1995 a vidíte, že dostanu, takhle se vám to přepočítá, 5586 tokenů za ty 2000. Jo? To je těch vlastně 180% za 3 roky. Takže když člověk pochopí, co znamená tohleto číslo, tak o 180% máte větší množství těch tokenů. Když si řeknete, 3 roky to vydržím, nebudu na to šahat, během 2. a 3. roku to dám taky ještě do stakingu, tak se vám to ještě tady si spočítejte, o kolik se vám celková suma navýší. Tady zaškrtnu, že souhlasím takhle s pravidlama, dám confirm staking a tady vidíte, že teď se mi to 13.6. se mi 1995 takhle nastejkovalo, jo, a těch 3591 jsou ty úroky a dohromady je to těch přes 5000. No a pak, jestli tenhle ten staking, lidi se mě ptají, jestli ho mají dělat denně, protože když se podíváme tady na transakce, jo, tak vidíte, že se takhle připisují 2krát denně, jo, když není celá jednička, tak po té necelý 500. Tokeny se připisují vždycky po 12 hodinách, ale není potřeba ten staking dělat 2krát prostě denně. 2krát týdně, jo, si myslím, že to bohatě stačí, protože pak se vám to bude uvolňovat prostě postupně, jo, a určitě zase nebudete každý den okamžitě ty peníze utrácet nebo s nima něco dělat, jo, 1 za týden, 2krát za týden, jo, já jsem ze začátku takhle, že jsem to ukazoval lidem, tak jsem těch stakingů udělal víc, jo, ale teď v podstatě si to udělám třeba prostě po týdnu, jo, protože ten týden jakoby nic moc, když pak budu mít uvolněno už tady první velké množství z několika stakingů,
jo, tak ty další stakingy mi vůbec nebudou vadit, že se mi budou uvolňovat třeba jednou takhle za týden. Takže až si tady nashromáždím nějakých 7 000, tak zase zmáčknu takhle staking a pak to uvidím tady takhle v těch transakcích. Takže to je, co se týče takhle téhletý nody a registrace do té nody. Samozřejmě, když máte takhle partnera zprocesovaného, máte ho tady na tom Telegramu v tomhletom kanálu, tak když už si koupil jakýkoliv tarif, tak ho nezapomeňte dávat do té ITT business skupiny a do ITT business skupiny se člověk dostane tak, že si dá můj Telegram prostě do mobilu, napíše mi sponzor, člověk si koupil ten tarif, napíše ti a přidej ho prosím do skupiny ITT Business. A pak máte všechny tyhle ty materiály, které se pak nejsou veřejně přístupný, ale všichni k tomu, kdo zaplatili jakýkoliv tarif, tak se dostanou k jakýmkoliv prostě jakoby materiálům. No? A postupně se tady třeba ty další složky, jako je tady prostě složka DexPoint, což je ta první taková samovýdělečná prostě aplikace, takže tady si ji takhle prostě stáhnete do mobilu, nainstalujete si ji a zase tohle je způsob, kde se vám zdarma množej nějaký prostě tokeny. Samozřejmě je jich míň, jo, ale nějaký peníz to samozřejmě zajímavý prostě může udělat taky. A hlavně pro studenty a pro lidi, kteří mají tarif za 50 prostě dolarů, tak mají tady příliv nějakých prostě tokenů a pak samozřejmě ty tokeny si můžou poslat do toho DexSafeu a tam bude spuštěný taky za chviličku prostě jakoby ten staking. Jo? Takže abych měl postaráno prostě o partnery, tak musím je mít tady na tomhletom kanálu DexNet ITT Business a pak, když je mám takhle prostě ve skupině, tak vždycky, když ten člověk něco neví, nemůže se dovolat sponzora, napíše dotazem. I já to vidím tady, i vidějí to ostatní lidi, kteří tady jsou už jakoby delší dobu, tak kdokoliv na ten dotaz může prostě odpovědět. Samozřejmě vrcholná fáze je vždycky takhle technický webinář nebo pondělí večerní prostě konzultace, když si napíšeš, že je potřeba cokoliv prostě rozebrat, jo, tak v pondělí besedujeme taky mezi sebou, jo, kdokoliv prostě tam přijde, může položit prostě jakýkoliv dotaz. Protože samozřejmě, jestliže jsem se teď ujmul toho evropského jako vedení z hlediska prostě logistiky, tak tady připravuju ze společností jakoby další interní prostě záležitosti a máte sponzory, abyste se jich ptali na cokoliv, máte takhle prostě skupinu, jo, kde vám pomůžu i taky v mezičase, když mám čas, že ho odpovídám, jako nezvednu, když mi někdo prostě zavolá, vždycky ten telefon zvednu, ale budeme se množit. Dneska nás je nějaká prostě komunita, ale ta komunita se bude množit čím dál tím víc, jo, takže nemůžeme volat prostě 1000 lidí za den, to je prostě nereálný. Jo, proto říkám, priorita je váš sponzor, pak je skupina, pak je technický webinář, pak je prostě beseda, pak samozřejmě, když jsou určitý prostě problémy, jo, tak se píše prostě na support. Jo, to znamená, když máme problémy prostě s nodou, cokoliv, co se týče dexnetovské technologie, píšeme na support na stránkách dexnet.one. Když řešíme cokoliv tady v kanceláři Dex Freedom, tak řešíme tady ten support, vždycky je to takhle v pravým úhlu, v pravým rohu prostě dole, tak píšeme na support sem. Samozřejmě ten, kdo neumí ani rusky, ani anglicky, tak zase můžete napsat do skupiny, potřebuju se na supportu, nebo potřebuju napsat tohle a tohle, může mi někdo pomoct. A zase, když umíte správně nastavit ten Telegram, od čeho je to videjko, tak si do Telegramu napište normálně česky nebo slovensky prostě ten text, zmáčknete si tlačítko, prostě nastavte si, že si to přeložíte do ruštiny nebo do angličtiny. Lepší je to prostě do té ruštiny, protože to je jejich jakoby zdrojový jazyk a napíšete to. A nebo když tam požádáte, tak není problém, já klidně, když to tak na mobilu rychle to přepíšu do ruštiny a takhle to můžete poslat. Nebo i když to tam právě napíšete, tak ono na tom supportu závisí, jak vás prostě pochopějí. Jo? A když tam lidi zavolají nebo napíšou, mně nic nefunguje, jo? Tak to je prostě
nádherná zpráva. Jak byste se asi chovali vy, když byste seděli v tom supportu, když vám někdo zavolá, že mu něco nefunguje, nesplachuje mu záchod, neteče mu voda, jo. Takže jako musíte říct, dobrý den, moje ID tady, když jste jako v Dex Freedomu, tak se podíváte tady takhle prostě do svýho, respektive takhle můžete do svýho týmu a tady vidíte, mám 2786 nebo 1221 moje IT, to znamená závisí, na kterým účtu řešíte ten problém, jo, takže řeknete, moje ID je 2786, moje mailová pošta je ta a ta, mám takovej prostě problém, podívejte se mi prosím na to. Jo? A pomenuju přesně, když se jedná o něco, dám tam i otisk prostě obrazovek, aby to z toho, já vždycky říkám, když to takhle napíšete někomu, zkuste to napsat takhle česky nějakému prvňákovi. Jestli vás dokáže prostě pochopit, na co se ptáte, v čem prostě potřebuje pomoc, v čem potřebujete pomoc. A když to pochopí ten prvňáček, když mu to takhle napíšete, tak akorát se to dá prostě do ruštiny a přesně takhle to dávám prostě na ten support. Nezajímá je nějaký vomáčky, jo, že já jsem večer byl tamhle, my jsme mluvili, já jsem nějak kliknul na něco blbě, ono se mi něco udělalo. Tyhle ty vomáčky je vůbec nezajímají. Jo. Support je od toho, že přijme požadavek, přesně ho nadefinuje a musí rozhodnout, kterému odborníkovi, protože na všechno oni nemají práva. Jo? To znamená, teď se občas stalo, že se třeba nepřipsala platba. Tak samozřejmě, když reklamujete, že se nepřipíše platba, takže zase řeknete, jsem ID, tohle a tohle, jo, Pavel Vavřík, mailová pošta moje tohle, prosím o připsání poslední platby a dáte tam tu hash transakci z toho převodu z vaší kryptopeněženky na tuhle peněženku. Když by to byla tady platba kartou, tak se to samozřejmě řeší, jestli se vám to prostě odečetlo z vaší karty nebo neodečetlo, jo, to je zase trošičku jiný princip. Ale pokud se to nepřipíše přes USDT, tak se posílá hash transakce, oni si to dají do toho prostě vyhledávače a najdou to. Jo, do toho Tronscanu a podle toho najdou, že se jim někam prostě připsala prostě platba a bohužel někdy ten smart kontrakt nezafunguje prostě tak, že se vám to připíše a vidíte to tady pod tím písmenem U. Jakmile tady vidíte tu částku, můžete jít a prostě kupujete. Jo, takže to je, co se týče od registrace přes nákup nody, přes naše tady prostě skupiny, dobytí peněženky. Jo, takže to je takový ten první úvodní seznamovací, co by člověk měl vědět, kam se podívat, kde bejt, na co, kde se prostě ptát, jo, aby ty lidi nezůstali jakoby bez informací úplně. No, takže když takhle máte lidi prostě zpracovaný, tak víte, že i když se s váma něco stane, najednou omarodíte nebo se vám nedovolá, tak ten člověk se dočká prostě nějaký pomoci. Jo? Takže tyhle ty kanály, když naučíte všechny postupně lidi takhle prostě využívat, tak mluvíme všichni česky, slovensky, tak si prostě rozumíme. Takže to je nějaká taková ta první část. Teďkon, co se týče dovozu, tak zatím, protože ještě není spuštěný firemní CRM, který bude spuštěný potom, až dojde k navýšení prostě ceny. Já si to jenom tady takhle jako načtu. A přeci musím vypnout plochu, protože ono se to pak načítá pomalu. Tak. Takže zase dáme takhle plochu. Jo. Takže tady máme římská 2, dovoz z Dubaje až k vám. Zase příjmení jméno a je to tady v závorce i takhle v ruštině, aby to mohli vyplňovat lidi prostě z té Evropské unie, protože tam je hodně teďkon prostě rusky mluvící.
Jo, takže tady navíc jsme zařadili IDčko z kanceláře Dex Freedom, tady IDčko, vlastně to je to číslo z DexNet One, číslo objednávky. Jo. Tady je normálně pokyn, že jo, jak se zase posílají platby. Je to v podstatě to samé. Jo, protože pokud ještě nedošlo prostě k navýšení, tak ten, kdo si teď ještě koupí nodu, objedná si ji, jo, a tady se píše, že jo, doručovací adresa, pak mi tady napíšete vyzvednutí v Praze po příjezdu, ano nebo ne. V případě, že ne, tak vám to jde pak normálně zásilkovnou. A vidíte, že tady už mám nějakých 11 prostě odpovědí. Jo? Limit na dodávku osobně, protože samozřejmě tam pojedu teď zase osobně, je 20, maximálně teď bude nějakých 70 prostě kusů, že tam pojedeme takhle skoro jakoby ve 2 lidech, jo, respektive toho druhého nemůžu až tak jakoby zatížit, takže 70-75 kusů tady bude. To znamená, samozřejmě v tuhletu chvíli nody zatím nejsou teď na skladě k vyzvednutí, ale jakmile si koupíte a už mají lidi, některý prostě koupí, no, tak vyplňte ten prostě normálně formulář, ať si obsadíte prostě to místo. Jo? Ať potom můžeme ze společností prostě řešit, jak dovezu rychle prostě další nody. Protože jakmile tam přijde várka 3000 not, tak když jich tady budu mít prostě vypsáno, budu vědět, že bude 100 zájemců někde, ale nebudou tady napsaný, jo? No tak společnost vidí, že před tohle máme sdílený prostě formulář, sdílený data, no tak vidí, že tady mám málo prostě zájemců. Tak jim řeknu, letím pro 30 kousků, vezmu si 20 kousků prostě jakoby do rezervy, jakoby do celého kufru. Jo? Když tady bude 70, 80, no tak budu řešit, jak převezu prostě tuhletu várku, aby ta várka tady byla prostě co nejrychleji. Protože běží už tokenomika a teď je výhoda, že lidi můžou ještě prodat za tuhletu bez toho navýšení. Jo? No a jak jste viděli včera v té prezentaci, tak rozdíl bude ty 3000 korun. Jo? To znamená teďkon ten dovoz stojí 3000 korun nebo 120 euro nebo 130 USDT, ale pak to bude rozdíl 3000 korun a bude na to připravený takovej prostě e-shop a jelikož se to bude fakturovat včetně těch $145 za tu nodu, tak potom navýšení už lidi to budou kupovat přímo. To znamená API klíč za 1500, takhle tady přes normálně Dex Freedom, Dexnetu se potom půjde registrovat. Jakmile budete mít koupeno i za těch 145, tak si sice to tady můžete jakoby takhle registrovat na základě toho prostě promokódu, ale vždycky společnost bude prověřovat, jestli máte zaplacíno, jo, těch 145, což znamená, my to nemůžeme potom vydat, když nebude zaplaceno prostě těch 145, respektive můžu, ale oni ty platbu budou chtít prostě po nás, jako prostě po distributorech. Jo, to znamená, přesně vy si takhle vezmete promokód, takhle si uděláte objednávku, zapíšete tam ittshop.cz, no ale já vám to nevydám, když to tady u mě nebudete mít objednaný, prostě ten dovoz, nebo když to potom nebude v tom internetovém prostě e-shopu, jo, jakoby udělaný a zaplacený, no tak vám to vydat prostě jakoby nemůžu. Samozřejmě můžete si to zaplatit, když si do Dubaje dojedete prostě sami a tam si sami nodu prostě normálně vezmete. Jo? Takže když máte zapojený API klíč, domluvíte se, že prostě si tam zajedete, klidně to tam můžete zaplatit prostě i hotově, jo, 145 dají vám na to prostě fakturu a letíte prostě zpátky. Akorát ta noda se vám samozřejmě prodraží o nějakých 800, 900 až o 1000, podle toho závisí, jak tam budete dlouho v Dubaji, do jakého půjdete hotelu, jo, takže kolem $1000 se vám to může prostě prodražit. Takže to je, co se týče toho dovozního prostě formuláře. Jo, pak samozřejmě já to postupně i tyhle ty první dovozy, protože to vlastně jenom vám vezu, vy to máte zaplacený
ale já vám to postupně budu prostě jakoby fakturovat. Jo, a bude to prostě platba v hotovosti, že jste mi to prostě jakoby zaplatili. Jo, takže ty peníze postupně musím prostě profakturovat, odvíct DPHčko, protože mám na skladě určitý počet not a ještě mi taková várka takhle jednou prostě přijde do toho zdražení, ale pak už se to bude přímo kupovat jakoby celý. Jo, takže teď to v podstatě bude za dodání prostě té nody a tyhle ty věci, aby to všechno celý prostě takhle normálně proběhlo. Tak. Pak tady, ano, zapojení nody, to si myslím, že jsem o tom mluvil. Připisování tokenů, to jsem taky říkal, že se to připisuje prostě 2krát denně, pak to stejkujeme. Vložení kryptopeněženky, na to jsem vás upozorňoval. No a pak postupně, protože závisí teď, kde máte sponzora nebo jak kdo, kde prostě bydlíte, tak je dobrý se postupně začít učit stáhnout si ten kryptotrezor DexSafe. Jo? To znamená, zajdete takhle na Google Play. Jo, tady máme někde takhle vyhledávač. Tady se dá DexSafe. Jo, a tady si takhle normálně stáhnete, ale do mobilu. Jo, tohle není webová prostě aplikace, tak si stáhnete takhle DexSafe. Jo, když si tam zakládáte první valetovskou prostě peněženku, tak se vám tam objeví takový prázdný okýnko a tam na to ťuknete a objeví se vám ta fráze. A to je nejdůležitější první krok v té peněžence, že si ty slova opíšete na papír, schováte si je a musíte je obsat prostě v tom pořadí. Protože v tom dalším kroku se vám objeví, že to chce zadat třeba 3. a 9. prostě slovo. Takže to tam takhle prostě ťuknete a pak už vás to pustí dál a dál. Samozřejmě ta peněženka umí hodně různých prostě možností, ještě se tam bude integrovat prostě ten broker, jo, takže postupně se pracuje i na kompletní prostě instrukci, ale zase v tuhletu chvíli je dobrý se tam jenom naučit, že si tam můžu převíst USDT, můžu si tam vybrat USDT jako provize prostě z Dex Freedomu, jo, a mám je takhle prostě schovaný. Za USDT si klidně můžu vyměnit ty DexNet tokeny a pak si je můžu dávat i do stakingu. Jo, takže postupně tyhle ty všechny věci, jak tam budou aktualizovaný, tak ten DexSafe prostě je to jakoby kryptotrezor. Jo, a když tu peněženku dáte tady sem, jak jsem říkal, a takhle si ji safe jakoby uložíte, tak se vám nic nestane a nikdy o ty DexNet tokeny nemůžete prostě přijít. Že jak jsem říkal, DexSafe můžete prostě normálně zrušit nebo přijdete o telefon, tak si zase tu frázi nainstalujete prostě znova do DexSafeu, nebo byste si to mohli nainstalovat i do jakýkoliv jiný prostě kryptopeněženky. Jo? Když někdo neví, co to je kryptopeněženka, opravdu běžte na strejdu Google, běžte na YouTube, je tam hodně prostě manuálů, jak se zakládají kryptopeněženky. Trošičku se to chce učit i prostě jakoby samostatně. Jo, protože tohle je webová aplikace dexnet.one a DexSafe je mobilní. Jo, samozřejmě v dalších nějakých technických webinářích tak si připravím, nafilmuju, natočím něco přímo v tom jakoby DexSafeu, prostě jakoby plochu, abyste věděli prostě, jak tam běžejí ty transakce a jak se to jakoby dělá, jo, ale říkám, nic se vám nestane, když si to stáhnete a postupně pojedete prostě krok za krokem. A jestliže máte sponzory, kteří to udělali, anebo když do skupiny, do diskuze položíte nějaký dotaz, že jste se někde zasekli v nějakým kroku a nevíte, jak dál, jo, tak není problém takhle vám prostě jakoby poradit. Tak a to by bylo dneska, co jsem chtěl zopakovat prostě všem, abyste všichni měli opravdu ten startovací, když člověka oslovím, že ho dám na kanál, že ho zaregistruju, jak to funguje, že potom samozřejmě tady
si můžu prostě krásně v Dex Freedomu určovat, kam budu prostě člověka registrovat a tady, když potom jsou transakce, tak si vybírám, že takhle dám prostě withdraw, tady si zapíšu, že chci vybrat nějaký provize, musí být víc jak 35 USDT, tady si vložím adresu, kam to chci poslat, to znamená, já si to posílám na adresu té DexSafeovské prostě peněženky nebo na nějaký burze, kde si to prostě chci prodat jakoby za fiat měnu, no a mám vybraný prostě jakoby peníze. Jo? Takže to je, co se týče prostě tady toho jakoby Dex Freedomu. Používáme tu síť BEP20 a zase, když někdo nerozumí, co to je opravdu prostě blockchain a proč říkáme nějaká síť BEP20, jo, je síť TRX20, jsou ještě jiný prostě jakoby sítě a já to vždycky každému vysvětluju tak, že když chcete poslat někomu elektřinu, tak mu ji posíláte prostě po nějakých drátech. Jo? A elektrické vedení má prostě nějaký parametry. A jestliže já tady si chci natáhnout najednou nějaký provaz k sousedovi a ten provaz zapnu do zásuvky, že tam budu chtít poslat elektřinu, no tak samozřejmě ta elektřina mi tam prostě jakoby neprojde. Nepošlu tam žádný data, nic, žádnou elektřinu. Jo? To znamená, sítě v blockchainu jsou prostě jakoby, představte si to dráty, jakoby vedení. A jestliže řeknete na jedné straně, že to budete posílat tady drátem číslo A, tak na druhé straně on to přijme taky na drátě prostě číslo A. Když řeknete, že to posíláte na Bčku, tak to posíláte na Bčku. Jo? Takže tyhle ty věci pozor, protože když to budete posílat z nějaký burzy, nějaká burza sleduje a páruje ty sítě a řekne vám, ta síť jakoby neodpovídá, co jste zadali. Ale nějaká síť to třeba prostě neupozorní a nechá to jakoby odeslat. A co to znamená v blockchainu? Prostě přijdete o peníze. Jo, hledat potom tyhle ty ztracený, jo, jako peníze, musíte se domlouvat s jednou burzou, jo, prostě oni se budou vymlouvat, vy jste to dal prostě na špatnou síť. Jo, to znamená, třeba příklad se mi stalo, Revolut karta umožňuje taky posílat kryptoměnu USDT, ale jenom v ERC síti. To znamená, já si to ERCčko můžu třeba poslat na Bybitku, na Binance, ale tam odsaď si to v BEP20 pošlu sem, tady do Dex Freedomu nebo do DexSafeu, když prostě potřebuju. Jo, takže tohle to jsou jakoby věci, že když něco budete dělat, ptejte se svého sponzora. Radši se zeptejte prostě 3krát, když jste ještě tu věc nikdy jakoby nedělali. Jo? Každý sponzor, který se takhle učí, měl by se to doučit, když se rozhodne, že bude registrovat další lidi. Jo? To znamená, když budu registrovat další lidi, tak musím mít sponzora, který mi pomůže s 2, 3 lidma doučit tenhle ten prostě servis. Aby lidi uměli aspoň buď zaplatit kartou, nebo tady USDT, ale když se vybírají USDT provize, aby lidi si to uměli zase měnit na peníze, ale my čekáme teď na ten DexSafe, až se k tomu přidají ty kryptokarty, což znamená, pak to budeme mít úplně jednoduchý, že si ty DexNet tokeny po čase si začneme prostě realizovat a prodávat něco a budu platit to prostě tou platební kartou. Ale je dobrý se o ten svět zajímat trošičku jakoby blíž, protože pochopitelně zároveň si můžete říct i takovou strategii, ano, já mám nějaký tokeny tady zadarmo, my dneska se registrujou, takhle generujou prostě na té nodě, ale já se rozhodnu a přijmu si třeba takovou strategii, jako mnozí lidé, když prostě začínal Bitcoin. Taky Bitcoin byl 2011-10 za malý prostě peníze. Jo, tak si řeknete, já půjdu třeba sem, nebo v tom DexSafeu, když ho začnete používat, tak tam můžete kupovat taky, jo, ale tady vám to ukážu takhle na tom Markets. Tady si takhle do vyhledávače zadáte DexNet. Tady vidíte DexNet USDT. Tady vidíte je 1 450 460 000 obrat za 24 prostě hodin. Takže obraty se tady dějou. Vidíte, že to skáče, je tady určitá volatilita, ale drží se to, že jo, 3,7, jo, bylo to na 4 třeba jakoby centech. Protože samozřejmě někdo generuje a chce nějaký peníze prostě jakoby zpátky, jo, takže jde to nahoru, jde to dolů, ale v tuhletu dobu se ten token ještě nepoužívá na platby těch aplikací. Jo. V podstatě teď se ty tokeny uvolňujou
A je to takzvaný jakoby ten rozdávací airdrop, ty první 2, 3, 4 bloky, že se rozdává víc jako těch prostě tokenů a tím pádem nemáme jako potřebu to rychle prostě prodávat, protože budeme využívat ten staking. Ale někdo si řekne, já potřebuji rychle peníze, tak si i to vyšší množství, co dostává teď, těch 15 000, tak si ho prostě prodá tady. Jo? Nebo samozřejmě, když chcete potom i někoho učit, je dobrý si udělat celý to kolečko, že si sem pošlete prostě tokeny, nebo si je tady koupíte, pak je prostě prodáte, vyzkoušíte si ty operace, vidíte prostě, co to jakoby dělá. Jo? Ať to bude z DexSafeu sem, nebo tady peníze a USDT a koupíte si DexNet tokeny. Jo? Takže akorát, že tady odsaď, když je budete chtít převádět do toho našeho DexSafeu, tak je lepší si převíst USDT a DexNet tokeny si koupit přímo takzvanou tou swapovou operací přímo v tom jakoby kryptotrezoru. Když chcete mít nějaký tokeny tady takhle prostě si nechat na burze a využívat nějakou prostě volatilitu, jo, tak si řeknete, i v DexSafeu si můžete říct, každý měsíc mám takový příjmy, beru třeba 1–2% a přikupuju si prostě tokeny strategicky. A dokud ty tokeny budou tady ještě i do těch 10 prostě centů, tak si můžete každý měsíc tady, kolik si jich přikoupíte, že jo, si to spočítejte, kolik si přikoupíte normálně tady za 50 prostě jakoby dolarů tokenů. A když jenom $50 každý měsíc budete si takhle přikládat, tak přesně kdybyste si takhle přikládali v roce 2011, 12, 13, jenom $50–100 prostě na bitcoinech, no tak dneska máte hodnoty prostě daleko jakoby jiný. Takže to je jenom taková rada. Něco vám generuje samozřejmě přístroj, něco vám budou generovat i ty vaši prostě partneři, který zapojíte, protože 2% z výroby, z generace nody od mýho partnera, to znamená, jestli dneska partner bude mít třeba 10 000 za měsíc, no tak já mám z toho kolik? 2%, to je 200 tokenů. A jestliže těch partnerů budu mít 10, to je 2000 za měsíc. Když jich budu mít 100, tak je to 20 000 tokenů. To znamená, pojďme si opravdu budovat pod sebou ty obří nody, který doma nemusí mít zaplý. Jo? A jak jsme se tuhle bavili s jedním partnerem, proč je na tom DexNet tak dobře s touhletou strategií, s touhle technologií. Ano, musel to vyvinout, musel sehnat například Igora Botnaryho, dát určitý prostě objem prostě peněz a začít to prostě vyrábět, aby nám ukázal, že to funguje, že vyrábějí, že fungují jako společnost. Ale v podstatě, když to srovnáme s datovým centrem, tak datovým centrum musíte mít taky na to peníze, postavit ho, provozovat ho, ale platit tu elektřinu a všechny tyhle ty prostě náklady. Což DexNet nemusí. Těch 6 W a ten Wi-Fi router mu všichni dáváme dobrovolně, protože máme za to prostě ty odměny. Takže proto, až začneme jednou prodávat ten Dex Cloud, až bude mít trošičku větší a větší kapacitu a nebude jenom prostě pro ty naše aplikace a budeme tam pouštět klientelu, no tak to začnou teprve ty pravý příjmy a teprve ta pravá poptávka po těch tokenech. Samozřejmě velký klient přijde a řekne, on si koupí 30, 50 not, bude mít těch 80% podíl, společnost mu to někam rozdá, jo, a bude si generovat tokeny na ten svůj cloud. To znamená, využijte tuhle příležitost a bavte se s firmama i o tom, jaký potřebujete data na váš provoz, na vaše cloudové úložiště, jaký používáte. No a kolik za to platíte? A co kdybyste za to platili jenom chvilku a pak jste to měli zadarmo, pořád? Jo? Zaplatili byste nějakou jednorázovou prostě sumu. Tak si koupí třeba 2, 3 nody, teď v tuhletu chvíli, závisí, jak velký to bude zákazník, řeknou to svým zaměstnancům, dají jim třeba na to nějaký příspěvek, nebo to udělají jakoby formou jakoby 80/20 toho velkého prostě tarifu. No a víte, kolik mají potom tokenů? A jestliže i ty zaměstnanci to občas někomu řeknou, tak se jim budou generovat tokeny a oni potom třeba za 3 roky přejdou na tady to decentralizované cloudové úložiště a mají server hosting a tyhle ty věci mají prostě gratis.
což je zajímavá prostě úspora prostě ve firmách. A hlavně bezpečnost, ochrana dat, jo, a tyhle ty záležitosti. Ale pochopitelně dneska máme přes 2 petabajty, co jsou zaplížil ty nody, což je ještě jakoby málo, takže my potřebujeme prodat teďkon těch 5000, to znamená těch prvních 5000 kusů, teď jsme začneme testovat ten náš blockchain, což znamená 29., jak jsem říkal, máme online konferenci a do té doby, kdo bude mít koupenou nodu, tak se 100% dostane mezi ty testry toho blockchainu. Jo, a samozřejmě, když se dostaneme mezi testry, no tak budou potom pro nás připravený odměnou ty coiny, protože už to bude náš vlastní prostě blockchain. No, takže teď máte ještě možnost poslední, než přijde 3000 not na sklad, tak si zarezervujte, ať kupují vaši partneři ještě bez tohoto navýšení za těchto prostě podmínek. A jakmile dojde prostě k navýšení, no samozřejmě poběží to dál. Rozjede se Dex Mobile, rozjede se větší prodej DexSafeu a marketing a tyhle ty věci a pořád bude větší a větší zájem. To znamená, čím více zasejete semen kolem sebe, no, já ještě natočím tyhle ty pár těchto prostě transakcí, udělám nějaký takovýhle videjka, ale nebojte se točit o sobě, točit o tom, že prostě jste potkali něco prostě suprovýho a dávejte to prostě na ty sociální sítě. Protože pokud se tam neukážete, tak nemůžete chtít, aby se do budoucna na vás párovalo takhle prostě mraky lidí. Já se budu snažit ještě trošičku vymyslet nějaký pomocný systém, protože jestliže jsem se stál jakoby firma distributorem, tak my jako firma bychom potom potřebovali, aby jsme opravdu měli dobře pokrytej prostě každý okres v Česku i na Slovensku. Aby tam byly 3, 4, 5 aktivních prostě partnerů, který opravdu budou umět komplexní prostě servis, budou žít v tom informačním prostě poli, protože pochopitelně, když těch produktů bude víc a víc, tak je potom lepší, když se ty manažeři, ty okresní, budou schopní scházet prostě s těma lidma prostě v tom okrese, aby to měli blízko. Protože když potom přijdu někde, ukážu na obrazovce nějaký prostě postupy, ale pak můžu obejít ty lidi na jejich mobilech, na jejich prostě zařízeních a naučit je to prostě jakoby offline, tak je to vždycky něčemu prostě dobrý. Ale já se nenaklonuju, já nemůžu sloužit na všech 55 okresů, nebo kolik jich tady prostě v Česku nebo i na Slovensku máme dohromady, takže proto jste tady vy a buďte rádi, že jste mezi prostě prvníma, jo, že to je opravdu extra příležitost, že jsme se dostali prostě k zajímavé technologii. Takže já si tady takhle vypnu nástroj, rozloučím se s lidma, kteří se budou dívat na tenhle záznam a těším se, že všichni začněte trošičku více zvát lidi na ty klasické webináře, na ty prostě vstupní. Protože i když dáte člověka na kanál, on se tam na to prostě podívá, tak není od tom, když člověk přijde prostě naživo a vidí i vás, že jste tady prostě živí lidé, nebojte se potom si takhle prostě zapínat kamery. Jo, protože když si zapnete kamery, pojďme udělat takhle hromadnou velkou fotku, jo, že nás je pořád víc a víc. A tyhle ty fotky, když půjdou i na sítě, tak nám lidi budou prostě věřit, že se prostě něco děje. Jo, není to jako když jsem začínal loni, září, říjen, jo, takže prostě najednou byli jsme 2, 3, 4, 5 lidí prostě na webináři, jo, takže jako nebojte se, protože jestliže chcete komunikovat s lidma, nesmíte se bát prostě ukazovat. Tak, Peťa Slovákia se hlásí o slovo, zvednul ruku. Ďakujeme, pane Vavriku, Pavle, za prezentáciu technickú. Veľa vecí som sa dozvedel, čo sa týka toho obospodarovania. Celkovo je to fajn, že takéto niečo robíte, to super, záslužné. Ja sa chcem len 2 otázky opýtať, jednu som tam dal do čatu, ja ju zopakujem, ale najprv by som sa opýtal na ten staking. Ak si zastejkujem nejakú časť tých tokenov, povedzme na 12 mesiacov, je možné to
prehodnotiť a napríklad o 2-3 dní alebo o mesiac prehodí to na 24 alebo na 36, alebo Ne. Tu částku, kterou se rozhodnu zastejkovat, tak je to prostě, že se spouští ten smart kontrakt. Vydáte pokyn a on se spustí ten smart kontrakt a je tam podmínka, že je to takhle zabetonovaný, takhle se vám budou generovat prostě ty procenta. Jo. Dobre. Takže keď sa človek pomýli... To byste musel poprosit vývojáře, aby šáhli do vašeho osobního toho malého smart kontraktu, udělali tam nějakou změnu a on vám pošle nějaký palmárek, kolik bude stát hodina. Jo. Což jako... No. Dobre, OK, ďakujem. Pochopil som. A druhá otázka je, čo sa týka toho vývozu alebo dovozu, čo máte. Takže vypadá tak, že chcete si vytvárať nejaké skladové rezervy vlastne pre, dá sa povedať, centrálnu Európu, Slovensko, Česko a možno Ukrajinu a možno nejaké iné krajiny. Je možné teda takým spôsobom využiť, že keď si zaplatím cez Dexnet Freedom či Dexnet One, potom vyplatím tu Dexnot, že poslať vám tie údaje plus 120 €, aby som mohol dostať z vášho skladu Dexnot, že netreba na to čakať povedzme mesiace, a kým to príde z Dubaja alebo nejak inak. Jasně, v tuhletu chvíli je tam prodáno přes 2000 kousků, když se podíváme na to počítadlo. Z toho 1300 něco už je vyloženě zapnuto v síti, jo, a teď ještě se nějaký jakoby zapnu. Dejme tomu 1500, že je jakoby vydaný. To znamená, je tam nějakých 600 nebo 700 not jakoby nevydaných, protože z toho 300-400 je někde zadržených, prostě různě takhle. Jo, teďkon je to pomíchaný, protože jak jsem tam ještě jel já, tak si někdo koupil úplně na poslední chvíli a předběh prostě tu frontu. Jo, ale tím, že jsem nelenil a moji firmu, kterou mám založenou trošku delší dobu, když jsem na to jel nějaký prostě e-shop, jo, tak jsem plátce prostě daně, to znamená přihlásil jsem se k celníkům, udělal jsem tohleto prostě jakoby kolečko, aby jsem tam mohl zaletět. Oni mi poslali, fakturu jsem poslal celníkům, ty mi poslali deklaraci, tam jsem si to všechno vytisk a pak mě bez problémů na letišti pustěj. Akorát v Dubaji mi takhle vzala nodu a začala tam běhat po letišti, že to je snad bomba, co to je, jestli mě může pustit do letadla. Jo, tak jsem říkal, no doufám, že jí tady nerozbije. Jo, ale dobře to dopadlo, rychle jsem vytáhl papír, říkám, pojďte sem, to je biznis, normálně to, na tom nic jakoby není špatného, že jo. Jo, ale i do letadla si můžete vzít i baterky nebo jo, v mobilu, to jakoby nevadí. Nesmí se dávat něco takového jakoby do kufru, ale i tohle, když šlo do kufru, tak to prostě nevadí, ale protože jsem je ves rozbalený, tak jsem to chtěl jakoby kabinový zavazadlo, že jo. Ale tím, že jsem udělal tuhle operaci strašně rychle, že jsem nečekal na to, až mi to Dexnet schválí, prostě člověk v takovýchhle firmách musí jít tomu rychle prostě jakoby naproti. A udělal jsem to jakoby úplně první ze všech mimo Indie, protože tam je společná firma už jakoby připravovaná od prosince. To znamená, já už jsem jim předtím navrhoval, pojďme udělat takhle zastoupení, ale protože oni si mysleli, že to půjde tím jiným kanálem jakoby s nás, ale bohužel narazili na ty prostě porodní bolesti, tak teď opravdu přijali to hledisko, že ano, budou takhle zástupci a předevčírem jsem s nima měl online poradu s Kedem i s Irinou a dohodli jsme se, ano, já budu dělat prostě takhle Evropu. Ukrajina může se přeze mě prostě podařit nějaká Ukrajina, ale přes Novou poštu stejně jde, jakoby, že to lidi musí clít. Jo, takže já nechci úplně dělat jakoby Ukrajinu, abych řešil tam prostě s lidma veškerý takovýhle jakoby další věci, že samozřejmě oni by, když to platili by přeze mě, obraceli by se na nás. Jo. Takhle, když to já proclím, Česko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a celá Evropská unie, jo, ty 4-5 zemí, to je přímá zásilkovna a pak to vlastně běží, když to zadám, třeba teď jsem zadával do Německa nějaký zásilky, tak pak vidíte, že jo, sledovací číslo od zásilkovny a pod tím sledovacím číslem vidíte další a to přebírá paketa a pak už je to německy psaný, jak už to pokračuje dál a dál v těch prostě bodech, až ten člověk to dostane třeba to home delivery jakoby domů přímo prostě jakoby na adresu. Jo, a takhle v podstatě po celé Evropské unii nemám problém, tady to zadám do počítače, zabalím to, snesu to 2 patra prostě takhle dolů, vedle mám tady hned prostě zásilkovnu, vytisnu na to prostě takhle štítky, nalepím to na to, jo, akorát, že když to mám takhle
rozbalený, beru to bez krabiček, musím to dát takhle do náhradních prostě jakoby krabic, jo, a takhle to odejde všem. Ale myslím, komu jsem to jakoby zasílal, tak všem se toto doručilo úplně prostě v pohodě nepoškozený, že tam ještě vkládám takhle bublinkový prostě folie, jo, aby to mělo prostě jakoby ten takovej pěnový prostě jakoby efekt. A komu jsem to předával takhle osobně, tak v bílejch prostě taštičkách jste viděli, že jo, nějaký prostě fotky, kde jsem byl v Bratislavě, v Píšťanech i v Praze, jsme takhle prostě předávali, jo, takže zase, když přiletím, zeptám se všech, kdo bude chtít přijet do Prahy, přijede si hned prostě proto do Prahy, kdo ne, poběží to zásilkovnou, pokud, jo, ale závisí, kolik to bude, ale teď se mi tam objednává Německo, Estonsko, proto říkám, mám tam už objednávky se množej, jo, proto když víte, že si teď během týdne koupíte třeba nodu, jo, tak si klidně vyplňte ten formulář. A pak mi napište, vyplnil jsem formulář a to číslo mi pošlete prostě přes Telegram a já ho tam doplním. Máte číslo už udělaný prostě na nodu v Dexnetu. Jo, protože někdo čeká na peníze, že tamhle, takhle to prostě udělá. Jo, ale kdo opravdu si teď naplánuje, že do toho 29. června si chce koupit, jo, tak když budete takhle prostě v pořadí, pak jenom se tam doplní to číslo. To je prostě formalita. A pak já řeknu, letím, proto tyhle ty už mám normálně obstaraný, a protože mám volno prostě v kufru, anebo tohle, že jo, budu s nima řešit, kolik oni třeba teď z té 3000 mi dají sem zboží navíc jakoby do rezervy. Jo, a budu řešit tu dopravu sem. Samozřejmě první je seznam, který se mi teď lidi přihlásí, ten musím splnit jakoby rychle a pak budu hned řešit, že se bude dál prodávat, abych měl už já tady na skladě nějakou jako rezervu. Jo, protože když potom se ozve jeden, druhý, třetí a zase bychom čekali na nějakou prostě jakoby minimálně 20kusovou jakoby várku, tak ozve se jeden, druhý šup, já vytisknu takhle zásilkovnu a běží to. Jo, což znamená, že vy pak budete vědět, ano, mám na skladě tolik a tolik, jo, a máme takhle Telegram, máme tady skupiny, jo, takže není problém, jo, jako vědět o těch prostě stavech a kdy zase, jo, protože když mi to bude končit a oni už potom, jak se dostanou teď na ten stav, jo, to jsem nedopověděl, že tam máme teď 1500, 1600 jakoby vykrytejch a z těch 3000 jich 500, 600 potřebujou vykrejt na tohleto, co je teď jakoby koupeno, nebo stovka ještě, co se koupí, že jo, minimálně do toho konce jakoby června, jo, tak tam přes 2000 rozhodně zbyde. Něco dají rozhodně jakoby do Indie, jo, ale pak si řeknu, dobře, dáte mi minimálně 100 kusů, a protože když to objednám tou 20kusovou, jakoby 5 balíků na jednou, no tak to vyjde taky malinko trošičku jakoby levněji, že se to veze na jednou jakoby 5 balíků. Nevezu jenom jakoby jeden. Jo? Takže podle toho, jak to rozpočítají, tak samozřejmě se budu snažit tu rezervu mít tady prostě jakoby co jakoby největší, že jo, jako jo, ale oni zase mi pustějí do určitý rezervy podle té dynamiky, kolik lidí si to i v té Evropě bude plus minus jakoby rychle objednávat. Jo? Takže jako, jo, ze začátku to může být zase takový, že tak dobře, najednou jim to dojde, rychle nabereme další seznam, zaletím tam pro další rychle 50 a pak po 20, po 40, po 60 mi to sem zase půjde na sklad, jakmile oni tam budou mít na skladě určitou jakoby rezervu. Jo, takže takhle, když se to prostě rozjede, samozřejmě mám tady kapacitu nějakých 500 kusů jakoby měsíčně. V momentě, když to půjde do větších jakoby čísel, tak půjdu do jiných prostě prostor, kde budu muset mít nějaký prostě pomocníky na to balení, na tyhle ty věci, protože pokud si to nechám přinést rozbalený, budu objednávat oficiálně krabice prostě tady, teď řešíme prostě tu cenovou politiku, jo, takže tohleto jak dopadne do té doby, tak je možný, že nepřivezu, že jo, 5 krabic po 20 v krabicích, ale přivezu jenom 2 krabice, tady to takhle normálně prostě nasáčkuju do krabic a běží to jakoby vám, jo. A chci k tomu potom do toho e-shopu ještě přidat ty různý reklamní předměty, jo, ale teď od nich získám, říkám, napřít to tisk na tohle, já potřebuju vektorový prostě data, aby jsem, když už vy to máte, tak mi to dejte prostě takhle jakoby připravený, jo, aby prostě normálně to bylo prostě jakoby v pohodě, jo, takže jako